Bylo přikládáte. Vímně Pana Ježíše Krista. Amen. Wir sind Gott von Herzen dankbar für diesen Tag. My jsme Bohu z celého srdce vděční za tento den. Und wir glauben, dass dieser Tag für viele eine Bedeutung haben wird. A věříme, že tento den bude mít pro mnohé význam. Unser geliebter Bruder hat schon wichtige Hinweise gegeben. Náš milý bratr dal již odkazy. Er hat das Wort des Herrn schon betont, hervorgehoben. On to slovo Páně již pozdvihl, zdůraznil. Und darum geht es auch heute. A o to se také dnes jedná. Menschenwort vergeht. Lidské slovo pomine. Gottes Wort bleibt in Ewigkeit. Boží slovo zůstane na věky. Die Pläne der Menschen vergehen. Plány lidí pominou. Aber der Plan Gottes bleibt in Ewigkeit. Ale ten plán Boží zůstane na věky. Wir grüßen euch alle wirklich herzlich in dem teuren Namen des Herrn. My vás všechny zdravíme skutečně od srdce v tom drahém jméně Pána. Wir grüßen auch all die Delegationen aus den verschiedenen Ländern. Zdravíme také všechny delegace z různých zemí. Wir haben eine Delegation aus Österreich. Máme zde delegaci z Rakouska. Eine aus der Schweiz. Jednu ze Švýcarska. Eine aus Deutschland. A jednu z Německa. Und wir haben euch alle hier. A máme vás všechny zde. Gott segne uns gemeinsam. Bůh nás poženej všechny společně. Wir werden uns heute kurz fassen. My se dnes krátce vyjádříme. Und einige Worte der Heiligen Schrift lesen. A budeme některé slova svatého písma číst. Damit ihr wisst, dass es nicht das Wort eines Menschen ist. Na to, abyste věděli, že to není slovo člověka. Sondern das Wort Gottes. Nýbrž to slovo Boží. Und auf Gott und Gottes Wort können wir uns verlassen. A na Boha, na Boží slovo se můžeme spolehnout. Wir sind dankbar dafür. My jsme za to vděční, dass Gott alle Dinge im Voraus niederschreiben ließ. Že dal Bůh všechny věci dopředu sepsat. Und dass wir so eine Übersicht bekommen haben. A že jsme tak dostali přehled, um zu wissen, was in dem Plan Gottes enthalten ist. Na to, abychom věděli, co je obsaženo v tom plánu Božím. Ich möchte mit dem Wort aus dem Petrusbrief beginnen. Chtěl bych započít s tím slovem z Petra, das uns allen bekannt ist. Které je nám všem známé. 2. Petrus Kapitel 1. 2. Petra kapitola 1. Vers 16. Verš 16. 2. Petrus 1, Vers 16. Und ich bitte, dass wir uns erheben zum Lesen dieses Wortes. A prosil bych o to, abychom povstali ke čtení tohoto slova. Denn wir sind nicht klug ersonnenen Fabeln nachgegangen, nebo ne, nějak vtipně složených básních následujeme, als wir euch die Macht und Wiederkunft unseres Herrn Jesus Christus verkündigten. Známu učinili jsme vám Pána našeho Ježíše Krista moc a příchod, sondern wir sind Augenzeugen seiner wunderbaren Herrlichkeit gewesen. Ale jakožto ti, kteří jsme očima svýma viděli jeho velebnost. Lasst uns beten. Nechte nás ještě modlit. Herr allmächtiger Gott. Pane všemohoucí Bože. Wir leben am Ende der Gnadenzeit. My žijeme na konci času milosti. Wir danken dir für dein Wort. My ti děkujeme za tvé slovo. Wir danken dir für diesen Tag. Děkujeme ti za tento den. Wir danken dir, dass du deinen Segen zur Verkündigung des Wortes gibst. Děkujeme ti, že své požehnání ku zvěstování tvého slova dáváš. Dass du die Verlorenen rettest. Že ty ztracené zachraňuješ. Die Kranken heilst, nemocné uzdravuješ, die Gebundenen befreist, die Svázané osvobozuješ, und allen die Offenbarung deines Wortes schenkst. A všem to zjevení tvého slova daruješ. Sei mit uns aus Gnaden. Buď s námi z milosti. In Jesu Namen. Ve jménu Ježíše. Amen. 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 Ihr mögt euch setzen. Můžete se posadit. Worauf wir im Reiche Gottes achten müssen, ist Folgendes. Na co musíme v království Boží dbát, je následující. Auch das hat unser Bruder schon erwähnt. I to náš bratr již zmínil. Aus Amos Kapitel 3, Vers 7. Z Amose kapitola 3, 7. Gott tut nichts, er offenbart sein Geheimnis den seinen Knechten und Propheten. Bůh nečiní ničeho, jedině, že by zjevil své tajemství svým prorokům, svým služebníkům. Das ist der Weg Gottes. To je ta cesta Boží. Daran können wir nichts ändern. Přitom nemůžeme nic změnit. Gott spricht nicht zu den Priestern.
Bůh nemluví těm kněžím, nicht zu großen Evangelisten, ne k velkým evangelistům, Gott spricht zu seinen Propheten, Bůh mluví ke svým prorokům, zu Männern, die seine Stimme gehört haben, k mužům, kteří jeho hlas slyšeli, die sein Wort empfangen haben, kteří obdrželi jeho slovo, Menschen, die mit Gott verbunden waren, lidé, kteří byli s Bohem spojeni, nicht nur die von ihm gehört haben, nejenom ti, kteří o něm slyšeli, sondern die von ihm zu einem bestimmten Zweck berufen wurden. Nýbrž ti, kteří byli k jistému účelu jím zvolení. So begann das Neue Testament. Tak započal nový zákon. Gott sandte einen Propheten. Bůh poslal proroka. Weil es in seinem Worte verheißen hatte. Protože on to ve svém slově zaslíbil. Jesaja Kapitel 40 Vers 3. Izajáš 40 Vers 3. War die Verheißung. Tam bylo to zaslíbení. Dann kam die Verwirklichung. Pak přišlo to uskutečnění. Die Stimme war zu hören. Ten hlas byl slyšet. Der Weg wurde bereitet. Cesta byla připravena. Und die Herrlichkeit des Herrn wurde offenbart. A sláva Páně byla zjevena. Genauso stand's in Malachi 3 geschrieben. Tak to bylo psáno také v Malachiáši 3. Siehe, ich sende meinen Boten vor mir her. A posílám před sebou svého posla. Der wird den Weg vor mir her bereiten. Ten tu cestu přede mnou připraví. Als die Zeit erfüllet ward. Když byl ten čas naplněn. Wachte Gott über seinem Worte. Pak Bůh bdil nad svým slovem. Um das zu tun, was verheißen hat. Aby činil to, co zaslíbil. Evangelium Johannes Kapitel 1. Evangelium Jana kapitola 1. Es trat ein Mann auf von Gott gesandt. Povstal muž od Boha poslaný. Sein Name war Johannes. Jeho jméno bylo Jan. Kam um Zeugnis von dem Licht abzulegen. On přišel, aby vydal svědectví o světle. Das Licht kam in die Welt. To světlo přišlo na svět. Das Licht leuchtete in der Finsternis. To světlo svítilo v temnotě. Hat die Herzen der Kinder Gottes vorbereitet. On ty srdce dětí Božích připravil. Damit sie den Messias aufnehmen. Na to, aby toho Mesiáše přijali. So begann das Neue Testament. Tak započal nový zákon. Mit einer göttlichen Botschaft. S Boží zvěstí. Das erste Kommen Christi vorzubereiten. Ten první příchod Kristovu připravit. Wir haben es mit zwei Kommen des Herrn zu tun. My to máme s dvěma příchody Páně dočinění. Mit seinem ersten Kommen. S jeho prvním příchodem. Und mit seiner Wiederkunft. A s jeho příchodem. Aber höret. Ale slyšte. Wenn das erste Kommen euch nichts bedeutet, jestliže vám ten první příchod nic neznamená, dann wird euch sein zweites Kommen auch nichts bedeuten. Pak vám ani jeho druhý příchod nebude nic znamenat. Nur wer den göttlichen Sinn des ersten Kommens begriffen hat, jenom ten, kdo pochopil ten boží smysl prvního příchodu, wird an seinem zweiten Kommen Anteil haben können. Bude moci mít podíl při jeho druhým příchodu. Es steht in Johannes 1 geschrieben. Je psáno v Janu 1. Kam zu den Seinen. On přišel k těm svým. Und die Seinen nahmen ihn nicht auf. A ti jeho jej nepřijali. Es war viel Religion. Bylo mnoho náboženství. Die Psalmen wurden gesungen. Ty žalmy se zpívali. Ohne Offenbarung. Bez zjevení. Wir brauchen Gottes Offenbarung. My potřebujeme Boží zjevení. Und wenn das uns zuteil wird, a jestli se nám to stane podílem, dann wird uns geholfen sein. Pak nám bude pomoženo. Dann finden wir den Anschluss an das Wirken Gottes. Pak nalezáme to napojení na působení Boží. So wie es damals war, tak jak to bylo tehdy, so ist es heute. Tak je tomu dnes. Die breite Masse ging an dem vorbei, was Gott tat. Ta široká masa pomíjela kolem toho, co Bůh činil. Aber allen denen, die dem Herrn Glauben geschenkt haben, ale všem těm, kteří Pánu uvěřili, ist die Gnade zuteil geworden, se stala ta milost, sein Eigentum zu werden. Stát se jeho majetkem. Heute werden wir über einige Themen sprechen. Dnes budeme o některých tématech hovořit. Und das in aller Kürze. A to ve vší krátkosti. Das erste Kommen Christi geschah zu dem Zweck. Ten první příchod Kristus se stal k tomu účelu uns zu erlösen, nás spasit, mit Gott zu versöhnen, s Bohem smířit, aus dem Tode herauszureißen, vytrhnout ze smrti, in das ewige Leben zu versetzen, přesadit do věčného života.
Und wenn wir das mit Gott erlebt haben, a jestli jsme to s Bohem prožili, eine Bekehrung zu ihm hin, obrácení k němu, nicht eine Bekehrung zu einer Gemeinde, ne obrácení k nějakému sboru nebo církve, nicht dass Katholiken Protestanten werden, ne že se stávají katolíci protestanti, oder Protestanten Katholiken und umgekehrt, a nebo protestanti katolíci a obráceni, oder Baptisten Methodisten, a nebo baptisti metodisti. Nein, die Bekehrung muss zum Herrn geschehen. Ne, to obrácení se musí stát ku Pánu. Denn die Heilige Schrift sagt, neboť svaté písmo říká, wendet euch zu mir alle ihr Enden der Erde. Obraťte se ke mně všichni vy končiny země. Und der Herr spricht, kommet her zu mir alle die ihr mühselig und beladen seid. A Pán říká, pojďte ke mně všichni, kteří jste unavení a pracujete. Das Heil ist nicht in einer Religion. Ta spása není v nějakém náboženství. Das Heil ist nicht in einer Kirche. Ta spása není v kostele. Das Heil ist in dem, der das Heil gebracht hat. Ta spása je v tom, které to spasení přinesl. In Jesus Christus unserem Herrn. V Ježíši Kristu našem Pánu. Rettung ist nur in dem Retter. Záchrana jenom v záchranci. Erlösung nur in dem Erlöser. Spasení jenom v tom spasiteli. Das ewige Leben nur in dem, der das ewige Leben ist. Věčný život jenom v tom, který je věčným životem. Wir sind Gott dafür dankbar. My jsme za to Bohu vděční. In diesen Tagen denken wir an Karfreitag. V těchto dnech myslíme na Veliký pátek. Wir denken an das, was auf Golgatha geschah. My myslíme na to, co se stalo na Golgatě. Und Menschen haben das Kreuz als Erinnerung. A lidé mají ten kříž jako vzpomínku. Manche haben ein Holzkreuz. Někteří mají dřevěný kříž. Manche ein silbernes Kreuz. Někteří mají stříbrný kříž. Ein goldenes Kreuz. Jiní mají zlatý kříž. Manche tragen es auch am Leibe herum. Někteří to také nesou na těle. Aber das genügt nicht. Ale to nestačí. Es geht nicht um das Kreuz, das Menschen heute machen. Nejedná se o ten kříž, který dnes dělají lidé. Es geht um das. Jedná se o to, was vor fast 2000 Jahren, co se skoro před 2000 lety, am Kreuz auf Golgatha geschah, na kříži Golgaty stalo, als Gott in Christo war, když byl Bůh v Kristu, und die Menschheit mit sich selber versöhnte. A to lidstvo sám se sebou smířil. Es gibt religiöse Handlungen. Existují náboženské jednání. Da faltet irgendjemand seines Amtes. Tam vládne někdo svůj úřad. Und dann macht seine Kreuze. A dělá své kříže. Von oben nach unten, von rechts nach links. Z vrchu dolů, z prava doleva. Und die Leute meinen, dadurch geschieht etwas. A lidé si myslí, že se tím něco děje. Dadurch geschieht überhaupt nichts. Tím se neděje vůbec. Im Reiche Gottes handeln nicht Menschen. V království Boží nejednají lidé. Im Reiche Gottes ist Gott tätig. V království Boží je Bůh činný. Wir predigen nicht irgendein Kreuz. My nekážeme do vyjaký kříž. Wir verkündigen Jesus Christus, den Gekreuzigten. My zvěstujeme Ježíše Krista, toho ukřižovaného. Der aus Gnaden unseren Platz einnahm. Který z milosti naše místo zaujmul. Der unsere Schuld auf sich nahm. Který naši vinu na sebe vzal. Der für uns am Kreuz auf Golgatha ausrief. Který za nás na kříži Golgaty zavolal. Mein Gott, warum hast du mich verlassen? Můj Bože, proč jsi mě opustil? Wir waren von Gott verlassen. My jsme byli od Boha opuštěni. Wir waren hoffnungslos verloren. My jsme byli beznadějně ztracení. Dann nahm Jesus unseren Platz ein. Potom zaujmul Ježíš naše místo. Unsere Sünde ward auf ihn gelegt. Jeho hřích byl na něj položen. Gott kann keine Gemeinschaft mit der Sünde haben. Bůh nemůže mít obecenství s hříchem. Er ruft den Sünder zu sich. On volá toho hříšníka k sobě. Und lässt ihm durch die Verkündigung des Evangeliums wissen. A skrze zvěstování Evangelia mu dává vědět, dass am Kreuz auf Golgatha die Vergebung geschah. Že na kříži Golgatě stalo odpuštění. Kein Mensch braucht verloren zu gehen. Žádný člověk nemusí být ztracen. Jeder kann die Rettung in Jesus Christus auf und annehmen. Každý může to spasení v Ježíši Kristu přijmout a nabrat. Denn das war die Bedeutung des ersten Kommens Christi. Neboť to byl ten význam prvního příchodu Krista. Die von Gott getrennte Menschheit mit sich zu versöhnen. To oddělené lidstvo od Boha se sebou smířit. Und höret, was gesagt wird. A slyšte, co je
je řečeno? Nur da, wo Gott der Menschheit begegnet ist. Jenom tam, kde se Bůh s lidstvem potkal. Können wir Gott begegnen? Se můžeme my s Bohem potkat. Es gibt nur einen einzigen. Existuje jenom jeden jediný, der sagen konnte, který mohl říci, ich bin der Weg, die Wahrheit und das Leben. Já jsem cesta, pravda a život. Niemand kommt zum Vater, denn durch mich. Nikdo nepřichází od Otce, než skrze mne. Das konnte kein Prophet sagen. To nemohl žádný prorok říct. Kein Gottesmann konnte das sagen. Žádný boží muž to nemohl říct. Aber unser Herr konnte sagen, ale náš pán mohl říci, wer mich sieht, der sieht den Vater. Kdo vidí mě, ten vidí Otce. Niemand kommt zum Vater, denn durch mich. Nikdo nepřichází k Otci, než skrze mne. Wer das Ziel erreichen möchte, kdo by chtěl ten Ziel dosáhnout, der muss den göttlichen Weg beschreiten, ten musí kráčet tou boží cestou, er muss von dem eigenen Wege herunter, on musí z té vlastní cesty dolů, die eigenen Gedanken vergessen, zapomenout vlastní myšlenky, nach dem Wort der Schrift aus Jesaja 55, podle písma z Izajáše 55, meine Wege sind nicht eure Wege, moje cesty nejsou vaše cesty, und eure Gedanken sind nicht meine Gedanken. A vaše myšlenky nejsou moje myšlenky. So hoch der Himmel über der Erde ist, tak vysoko, jak jsou nebesa nad zemí, sind meine Wege höher als eure Wege. Jsou moje cesty vyšší než vaše cesty. Und meine Gedanken als eure Gedanken. A moje myšlení než vaše myšlení. Aber jetzt kommen wir zu dem Punkt. Ale nyní se dostáváme k tomu bodu. Gott hat seine Gedanken, die im Himmel hatte. Bůh svoje myšlenky, které má v nebi. Die hat uns auf Erden in seinem Worte geoffenbart. Ty nám na zemi ve svém slově zjevil. Deshalb braucht sich niemand Sorge zu machen. Proto si nemusí nikdo dělat starost. Und bei sich selber denken. A sám při sobě myslet. Ja, wenn ich wüsste, was Gott von mir will. Nuž, když bych věděl, co Bůh ode mě chce. Hier wird uns alles gesagt. Zde je nám všecko řečeno. Wohl dem Menschen, der Gottes Wort durch Offenbarung bekommt. Blaze tomu člověku, který Boží slovo obdrží skrze zjevení. Wie hier geschrieben steht, tak, jak je zde psáno. Wir sind nicht klug ersonnenen Fabeln gefolgt. My jsme nenásledovali vtipně složeným básním. Sondern dem Worte Gottes. Nýbrž slovu Božímu. Als wir euch von der Wiederkunft Jesu Christi verkündigten. Když jsme vám hovořili o příchodu Ježíše Krista. Heute kommt es darauf an. Dnes záleží na tom, dass wir erkennen, was Gott uns verheißt. Abychom my poznali, co nám Bůh zaslíbil. Bei dem ersten kommen Christi, při prvním příchodu Krista, ging das in Erfüllung, se naplnilo to, was für die Zeit im prophetischen Wort stand. Co pro ten čas v prorockém slově bylo psáno. In dem Moment, v tom okamžiku, als das prophetische Wort Erfüllung fand, když nalezlo splnění to prorocké slovo, hatte die Stunde Gottes geschlagen. Udeřila ta hodina Boží. Über 800 Jahre lang více než 800 let dlouho stand Jesaja 40, Vers 3 geschrieben. Bylo psáno Izaja 40, Vers 3. Etwa 400 Jahre stand Malachi 3, Vers 1 geschrieben. Asi 400 let byl i Malachiáš psán. Als die Zeit Gottes kam, když ale přišel ten čas Boží, erfüllten sich diese Bibelstellen. Pak se splnili tyto biblické místa. Dann war das Wort nicht nur im Heiligen Buch Gottes. Pak toto slovo nebylo jenom ve svaté knize Boží. Dann wurde das Wort göttliche Realität. Pak se stalo to slovo Boží realitou. Der Mann Gottes stand auf zwei Füßen. Ten muž Boží stál na dvou nohách. Die Stimme Gottes erging. Ten hlas Boží zazněl. Der Weg wurde bereitet. Ta cesta byla připravována. So war es bei dem ersten Kommen Christi. Tak to bylo u prvního příchodu Krista. Damals gab es viele Stimmen. Tehdy byly mnohé hlasy. Verschiedene religiöse Richtungen. Mnohé nebo různé náboženské směry. Aber Gott hat seine eigene Richtung. Ale Bůh má svůj vlastní směr. Er hat seine eigenen Knechte und Propheten. On má své vlastní služebníky a proroky. Die werden nicht von Menschen gelehrt. Ti nejsou lidmi učeni. Sondern von Gott gesandt. Nýbrž Boha poslání. Und haben das Wort der Stunde. A mají to slovo té hodiny. Das ganze Volk Israel hätte erkennen müssen.
den Schechen Lied Israelski by Vival musel poznat, dass sich vor ihren Augen die Schrift erfüllt, že se před jejich zraky to slovo plní. Denn der Mann Gottes trat auf, neboť ten muž Boží povstal, wie geschrieben stand, tak jak bylo psáno, sie hätten sich an die Brust schlagen müssen, oni by se museli být v prsa, in sich gehen und sagen, jít do sebe a říci, die Zeit, auf die wir gewartet haben, ist endlich gekommen. Ten čas, na který jsme čekali, konečně přišel. Nur wer das erkennt, was Gott tut, jenom ten, kdo to poznává, co Bůh činí, kann Anteil an dem haben, was er tut. Může mít podíl při tom, co on činí. Wenn wir religiös beschäftigt sind, jestliže jsme nábožensky zaměstnáni, wir nur jeden Sonntag eine Predigt hören, a jenom každou neděli nějaké kázání slyšíme, das genügt nicht. To nestačí. Wir müssen von Gott hören. My musíme od Boha slyšet. Wir brauchen göttliche Information aus dem Himmel. My potřebujeme Boží informaci z nebe. Mir genügt Menschenwort nicht. Mně nestačí Boží, lidské slovo. Mir genügen Deutungen nicht. Mně nestačí výklady. Ich brauche Gott und Gottes Wort. Já potřebuji Boha a Boží slovo. Um zu wissen, was er verheißen hat. Abych věděl, co on zaslíbil. Damit ich weiß, was er tut. Abych věděl, co činí. Wie schon gesagt, jak jí řečeno, damals war die Sache klar, tehdy byla ta věc jasná, die Verheißungen wurden wahr, ty zaslíbení se splnili, das geschriebene Wort erfüllte sich, to psané slovo se splnilo, und das Volk hätte es sehen und erkennen müssen. A ten lid by to býval musel vidět a poznat. Wie steht es mit uns in dieser Zeit? Jak je to s námi dnes v tomto čase? Es gibt zwei besondere Generationen. Dvě zvláštní generace, die in einem prophetischen Zeitabschnitt leben, které žijí v prorockém časovém úseku. Und Petrus hat ja geschrieben, a Petr psal, wir sind nicht klug ersonnenen Fabeln gefolgt, my jsme nenásledovali vtipně složeným básním, auch in der christlichen Religion, také v křesťanském náboženství, gibt es viele Fabeln, jsou mnohé básně, es gibt die Fabel, dass Petrus in Rom war, jsou ty povídky, že byl Petr v Římě. Es gibt sehr viele Fabeln. Je mnoho povídek. In den christlichen Religionen. V křesťanských náboženstvích. Nicht nur im Islam. Nejenom v islámu. Nicht nur im Hinduismus. Nejenom v tom hinduismu. Und all den verschiedenen Religionen. A všech těch různých náboženství. Nicht nur im Islam. Nejenom v islámu. Sondern im Christen. Nýbrž v křesťanství. Und das tut weh. A to bolí. Besonders wenn man die Sache durchschaut. Obzvláště, když tu věc prohlédneme. Und sieht, wie Menschen im Namen Gottes irregeführt werden. A vidíme, jak jsou lidé ve jménu Boží vedeni do bludu. Dass geistliche Führer geistlich blind sind. Že jsou duchovní vůdcové duchovně slepí. Keine Offenbarung von Gott haben. Nemají žádnou zjevení od Boha. Nur ihre Amtshandlung verrichten. Jenom vykonávají své úřední výkony. Haben ja oft genug geübt. Vždyť to dost dlouho cvičili. Und die Leute meinen, das ist alles, was Gott zu geben hat. A lidé si myslí, to je všecko, co Bůh dává. Was Menschen tun, ist nicht von Gott. To, co dělají lidé, to není od Boha. Könnt ihr euch vorstellen, můžete si představit, dass ein Prophet, že by prorok, oder ein Apostel, anebo apoštol, irgendein Amtsträger war, byl nějaký nosič, nějaký hodnostář, mit einem Talar, s dlouhým pláštěm, mit einem umgedrehten Kragen, otočeným límcem, und dann eine Form gemacht hätte, a potom dělal nějakou formu, und die Leute hätten sich auch noch bekreuzigt, a lidé by se taky ještě křižovali. Das nützt doch keine Menschen. To není platné žádnému člověku. Nicht, was ein Amtsträger tut. Ne, co dělá nějaký hodnostář. Nicht, was du tust. Ne, co ty děláš. Sondern, was Gott getan hat. Nýbrž to, co Bůh učinil. Am Kreuz auf Golgatha. Na kříži Golgaty. Er wollte nicht, dass wir Kreuze machen. On nechtěl, abychom my dělali kříže. On chtěl, dass wir an den gekreuzigten glauben, abychom my v toho ukřižovaného věřili. Das ist der himmelweite Unterschied. To je ten nebesa vzdálený rozdíl. Kreuze sind an allen Kirchen, kříže jsou na všech kostelích. Aber wo ist der gekreuzigte? Ale kde je ten ukřižovaný? Wo wird Jesus Christus gepredigt? Kde se káže Ježíš Kristus? Überall ist Tradition. Všude jsou tradice. Man liest eine Bibelstelle. Čteme nějaké biblické místo. Einige
Gedanken geäußert. Pak jsou k tomu několik myšlenek vyjádřeno. Und schon kommt die gewohnte Amtshandlung. A už přichází ten zvyklý úřad. Und die Leute werden nach Hause geschickt. A ti lidé jsou posláni domů. Ohne von Gott die Wahrheit gehört zu haben. Aniž by od Boha tu pravdu slyšeli. Nur wer von Gott berufen wurde. Jenom kdo byl od Boha povolán. Und wen er gesandt hat. A ten, koho on poslal. Durch den kann er reden. Skrze toho může on mluvit. Viele reden von Gott. Mnozí mluví o Bohu. Aber Gott redet nicht durch sie. Ale Bůh nemluví skrze ně. Durch die Propheten hat Gott geredet. Skrze proroky Bůh mluvil. Durch die Apostel hat Gott geredet. Skrze apostoly Bůh mluvil. Ich will nicht, dass Menschen zu mir über Gott sprechen. Já nechci, aby lidé ke mně hovořili o Bohu. Wenn ich Gottes Wort höre, jestliže Boží slovo slyší, dann möchte ich, dass Gott zu mir spricht. Pak bych chtěl, aby Bůh ke mně mluvil. Durch sein teures und heiliges Wort. Skrze své drahé a svaté slovo. Und das ist mir durch den Heiligen Geist geoffenbart wird. A že by mi to Duchem svatým zjeveno bylo. Man muss sich das einmal vor Augen führen. Musíme si to jednou postavit před oči. Wenn Menschen in anderen Religionen am Ziel vorbeigeführt werden. Když jsou lidé v jiných náboženstvích kolem cíle svedení, dann ist das schon schlimm. Pak je to i zlé. Aber wenn sie im Christentum irregeführt werden, ale jestliže jsou v křesťanství vedení do bludu, dann ist das sehr schlimm. Pak je to velice zlé. Denn sie sind der Meinung, neboť oni jsou toho mínění, dass sie richtig glauben, že správně věří, ohne sich davon überzeugt zu haben, aniž by se o tom přesvědčili, ob das, was sie glauben, jestli to, co věří, mit dem Worte Gottes übereinstimmt. Se slovem Božím souladuje. Zurzeit haben wir 314 Kirchen. Toho času máme 314 kostelí. Im Weltkirchenrat. Ve Světové radě církví. 314 verschiedene Richtungen. 314 různých směrů. Dazu kommt noch die katholische Kirche. K tomu přichází ještě katolický kostel. Ortodoxe Kirche. Ten římský ortodoxní. Nebo, aber wir haben nur eine Bibel. Ale máme jenom jednu Bibli. Nur einen Gott. Jednoho Boha. Nur eine Erlösung. Jedno spasení. Nur einen Weg. Jednu cestu. Nur eine Wahrheit. Jenom jednu pravdu. Nur ein ewiges Leben. Jenom jeden věčný život. Und so viele Richtungen. A tolik směrů. Und die Frage ist, a ta otázka je, ja, wer hat recht? Nuž, kdo má pravdu? Keiner hat recht. Žádný nemá pravdu. Gott hat recht. Bůh má pravdu. Gottes Wort hat recht. Boží slovo má pravdu. Und deshalb müssen wir zum Worte zurückkommen. A proto se musíme vrátit ke slovu Božímu zpět. Denn das, was Gott tut, neboť to, co Bůh činí, das tut er immer gemäß dem Worte Gottes. To on dělá vždycky na základě slova Božího. Und das, was Knechte Gottes tun, a to, co služebníci Boží činí, das tun sie auch gemäß dem Worte Gottes. To dělají také na základě slova Božího. Ihr könnt von Noah nachlesen. Můžete o Noevi číst. Von ihm steht geschrieben. O něm je psáno. Er tat alles, wie Gott ihm geboten hatte. On učinil všecko tak, jak mu Bůh přikázal. Ihr könnt von Mose nachlesen. Můžete o Mojžišovi číst. Er tat alles, wie Gott ihm gezeigt und gesagt hatte. On učinil všecko tak, jak mu Bůh řekl a ukázal. Ihr könnt von Elia nachlesen. Můžete číst o dass er alles gemäß dem Wort des Herrn getan hat. Že všecko na základě slova učinil. Im Reiche Gottes. V království Božím. In der Gemeinde des Herrn. V církvi Páně. Haben Menschen überhaupt nichts zu sagen. Nemají lidé vůbec co říci. Gott hat das sagen. Bůh má to povědět. Jesus Christus ist das Haupt der Gemeinde. Ježíš Kristus je hlava církve. Und da, wo er sich offenbart. A tam, kde on se zjevuje. Werden Menschen vom Wort der Menschen zum Worte Gottes geführt. Jsou lidé vedeni od lidského slova ke slovu Božímu. Und sie glauben dann, wie die Schrift sagt. A oni pak věří tak, jak praví písmo. Sie werden mit Gott verbunden. Oni jsou pak s Bohem spojeni. Und durch den Geist strömt ihnen die Offenbarung zu. A skrze Ducha jim pak plyne to zjevení. So dass sie nicht nur glauben, weil es gepredigt wird. Tak, že pak nejenom věří proto, že se to káže. Sondern sie überzeugen sich aufgrund des Wortes Gottes. Nýbrž oni se přesvědčí na základě slova Božího. Auch ich bin durch verschiedene Gemeinden gegangen. Já jsem prošel mnohými sbory. Das ist der Weg eines jeden Menschen. To je ta cesta každého člověka.
Man wird in irgendeine Kirche und Religion hineingeboren. Člověk bývá vrozen do nějakého kostela nebo náboženství. Und manchmal geht der eine noch zur anderen Religion über. A někdy přechází jeden od toho jednoho náboženství k druhému. Aber das genügt doch nicht. Ale to nestačí. Wir brauchen mehr. My potřebujeme více. Wir brauchen ewiges Leben. My potřebujeme věčný život. Die Verbindung zu Gott. To spojení k Bohu. Die Vergebung der Sünde. To odpuštění hříchu. Wir brauchen mehr als Menschen geben können. My potřebujeme více, než mohou lidé dát. Mehr als Religion geben kann. Více, než může dát náboženství. Wenn wir in die christliche Religion schauen, jestliže hledíme do křesťanského náboženství, und ich urteile darüber nicht, a já nad tím nesoudím, die Menschen wissen es nicht anders, die lidé to jinak neznají, von Generation zu Generation wurde es so gemacht, od generace ke generaci to bylo tak děláno, und sie machen es so weiter, a oni tak v tom pokračují, wenn die Menschen in diese Welt hineingeboren werden, když bývají lidé do tohoto světa narození, dann kommen ein paar Tropfen Wasser auf die Stirn, pak přijde několik kapek na čelo, fromme Handlung, nábožné jednání, im Namen Gottes, des Vaters und so weiter, ve jménu Božím, Otce a tak dále. Aber das ist der Mensch, der da handelt. Ale to je člověk, který tam jedná. Das genügt nicht. To nestačí. Gott muss handeln. Bůh musí jednat. In Christus hat Gott gehandelt. V Kristu Bůh jednal. Die Propheten hatten ihre Aufgabe, ti proroci měli svůj úkol, das Wort zu bringen, to slovo přinést, um uns die Orientierung zu geben, aby nám dali tu orientaci, damit wir wissen, was Gott mit uns vorhat, na to, abychom věděli, co má Bůh s námi v úmyslu, aber dann begann Gott zu handeln. Ale pak započal Bůh jednat. Zum Beispiel, například, steht geschrieben, je psáno, dass es nur einen Gott gibt, že existuje jenom jeden Bůh, und nur einen Mittler, a jeden prostředník. Ihr könnt es nachlesen im Brief an den Timotheus. Můžete to přečíst v dopisu k Timoteovi. Es gibt nur einen Gott. Jenom jeden Bůh. Und nur einen Mittler. A jeden prostředník. Zwischen Gott und den Menschen. Mezi Bohem a lidmi. Wenn wir in die römische Kirche schauen, jestliže hledíme do římského kostela, sie hat viele Fürsprecher, mají mnohé přímluvce, viele Mittler, mnohé prostředníky, viele Heilige, mnohé svaté. Die brauche ich alle gar nicht. Die všechny nepotřebuji vůbec. Ich brauche den heiligen Gott. Já potřebuji toho svatého Boha. Der sich in Jesus Christus geoffenbart hat. Který se v Ježíši Kristu zjevil. Die Heiligen, ti svatí, können im Himmel singen, mohou v nebi zpívat, können auf den Harfen spielen, mohou hrát na harfách, die brauche ich nicht. Ti nepotřebuji. Ich brauche den einen Mittler. Já potřebuji toho jednoho prostředníka. Jesus Christus. Ježíše Krista. Denn so steht's geschrieben. Nebo tak je psáno. In 2. Korinther 5, Vers 19. 2. Korinské 5, 19. Gott war in Christus. Bůh byl v Kristu. Und versöhnte die Welt mit sich selber. A zmířil ten svět sám se sebou. Ich brauche auch keinen Priester. Já nepotřebuji také žádnou. Der eine Handlung zwischen mir und Gott vollbringt. Tedy tam vykonává nějaké jednání mezi mnou a Bohem. Ich glaube an Jesus Christus, den hohen Priester. Já věřím v Ježíše Krista, toho velekněze. Halleluja. Halleluja. Und das genügt. A to stačí. Die Heilige Schrift sagt. Svaté písmo říká. Im Brief an die Hebräer. V dopisu k Židům. Dass Jesus Christus. Že Ježíš Kristus. Als treuer hoher Priester. Jako věrný velekněz. Mit seinem eigenen Blut. Se svou vlastní krví. In das himmlische Heiligtum eingegangen ist, vešel do nebeské svatyně, um eine ewig gültige Erlösung zu vollbringen. Aby vykonal věčně platící spasení. Brauche ich da noch einen Priester? Potřebuji tady ještě kněze? Der mir da Brot in den Leib verwandelt? Který mi tady chleba v tělo mění? Der mir Wein in Blut verwandelt? Který mi mění víno v krev? Den brauche ich nicht. Toho nepotřebuji. Den braucht auch Gott nicht. Ten ani Bůh nepotřebuje. Nicht Brot soll verwandelt werden. Ne, chléb má být proměněn. Und nicht Wein soll verwandelt werden. A ne, víno má být proměněno. Der Mensch soll verwandelt werden. Člověk má být proměněn. Der alte Mensch muss neu werden. Ten starý člověk musí být obnoven. Denn so steht's geschrieben. Nebo tak je psáno. Ist jemand in Christo? Je-li někdo v Kristu? So ist er eine neue Kreatur. Pak je on nové stvoření. Das alte ist vergangen. To staré pominulo. Es ist alles neu geworden. Všecko nové učiněno jest. Aber die Menschen schauen alle nach vorne. Ale lidé hledí všichni dopředu. Und dann wird die Amtshandlung vollführt. A pak je vykonáván ten úřední výkon. Und alle staunen. A všichni se diví. Und denken jetzt
passiert. A myslí, nyní se to stane? Da passiert überhaupt nichts. Tam se nestane vůbec nic. Das Brot bleibt Brot. Ten chleb zůstane chlebem. Der Wein bleibt Wein. To víno zůstane vínem. Und wenn ihr es nicht glaubt, a když tomu nevěříte, dann geht einmal nach vorne. Pak jděte jednou dopředu. Und nehmt von dem Brot. A vezměte z toho chleba. Und trinkt von dem Wein. A pijte z toho vína. Der Wein ist Wein. To víno je víno, chleb je chleb. Also das Volk wird in die Irre geführt. Tedy ten lid je veden do bludu. Im Namen Gottes. Ve jménu Božím. Im Hause Gottes. V domě Božím. In der Christenheit. V křesťanství. Und das darf nicht sein. A to nesmí být. Das Volk hat ein Recht darauf. Ten lid má na to právo. Das reine Evangelium Jesu Christi zu hören. To čisté evangelium Ježíše Krista slyšet. Nicht das, was umgeändert wurde. Ne to, co bylo posměněno. Was Menschen getan haben. Co lidé učinili. Sondern das, was Gott getan hat. Nebož to, co Bůh učinil. Denn jeder Mensch ist doch ein Sünder. Neboť každý člověk je hříšník. Und bedarf selber der Gnade Gottes. A potřebuje sám milosti Boží. Auch wenn ein Amtsträger so tut. I když ten nosič nebo hodnostář tak činá. Als könne er die Absolution erteilen. Jako by mohl udělit tu absoluci. Er kann es für sich selber nicht tun. On to nemůže sám pro sebe udělat. Und auch für andere nicht. A také ne pro jiné. Und ich sage euch weshalb. A já vám řeknu proč. Weil Jesus Christus es schon getan hat. Protože to Ježíš Kristus již učinil. Was Gott schon getan hat. To, co Bůh již učinil. Das kann kein Mensch mehr tun. To již nemůže žádný člověk dělat. In Jesus Christus. Ježíši Kristu. Haben wir die Vergebung der Sünden. Máme mi to odpuštění hříchu. Das volle Heil. Tu plnou spásu. Die Gnade. Tu milost. Und das ewige Leben. A věčný život. Nicht eine Amtshandlung. Ne nějaké úřední výkony. Gott handelte in Jesus Christus. Bůh jednal v Ježíši Kristu. Gott will in dir heute sein Werk vollbringen. Bůh chce dnes své dílo v tobě dokonat. Nicht durch meine Handlung. Ne skrze mé jednání. Gott will handeln. Bůh chce jednat. Gott will wirken. Bůh chce působit. Er möchte heute diesen Tag zum Segen machen. On by chtěl tento den udělat ku požehnání. Wie wir zu Anfang sagten. Jak jsme na počátku řekli. Es ist eine besondere Zeit. Je to zvláštní čas. Viele Prophezeiungen erfüllen sich. Mnohé proroctví se plní. Der prophetische Teil des Wortes geht vor unseren Augen in Erfüllung. Ta prorocká část slova jde před našimi zraky do naplnění. Auch das Wort aus dem Propheten Malachi. Také to slovo z proroka Malachiáše. Siehe, ich sende euch den Propheten Elia. Aj posílám vám proroka Eliáše. Ehe der große und schreckliche Tag des Herrn kommt. Nežli přijde ten velký a hrozný den Páně. Ehe wird die Herzen der Kinder Gottes wieder zum Anfang zurückbringen. On ty srdce dětí zase zavede zpět k začátku. Seit den Tagen der Reformation. Ode dnu reformace. Auch wenn wir heute in Bratislava sind. I když jsme dnes v Bratislavě. Und nicht in Prag. A ne v Praze. So bleibt es trotzdem bestehen. Tak to přesto obstojí. Dass Gott einen Jan Hus genommen hat. Že Bůh vzal jednoho Jana Huse. Der durch den Dienst eines John Wycliffe gesegnet wurde. Který byl požehnán skrze službu Johna Wycliffe. Der die Bibel als erste in Europa übersetzt hat. Který tu Bibli jako první v Evropě přeložil. Und als die Wahrheit des Evangeliums erkannte. A když on tu pravdu evangelia poznal. Hat den Betrug durchschaut. Tak prohlédl ten podvod. Gott möchte uns heute Klarheit schenken. Bůh by nám dnes chtěl darovat jasnost. Ich bin nicht hier. Já nejsem zde. Um euch im Irrtum zu bestärken. Abych vás posílil v bludu. Und euch zu sagen. A vám řekl. Seid getrost. Buďte utěšení. Macht nur so weiter. Jen tak dělejte dále. Wenn dann der Pastor kommt und euch beerdigt. Když pak ten kněz přijde a vás pohřbí. Wenn die Beerdigung christlich ist. Když je ten pohřeb křesťanský. Dann wird das alles gut sein. Mach to bude všecko dobré. Eine Beerdigung macht überhaupt nichts gut. Pohřeb nedělá vůbec nic dobře. Wir müssen unsere Sache mit Gott im Leben ordnen. My musíme naši věc s Bohem v životě uspořádat. So steht's geschrieben. Nebo tak je to psáno. In Römer Kapitel 14 Vers 7. V Římanům 14:7. Leben wir so leben wir dem Herrn. Žijeme-li, tak žijeme v Pánu. Und sterben wir so sterben wir im Herrn. A když umíráme, tak umíráme Pánu. Wir mögen
leben oder sterben? Ať žijeme nebo umíráme. Wir sind des Herrn. My jsme páně. Bist du des Herrn? Jsi ty, páně. Hast du Gott persönlich erlebt? Prožil jsi osobně Boha? Bist du mit Gott versöhnt? Jsi smířen s Bohem? Oder haben Menschen vor dir gehandelt? A nebo lidé před tebou jednali? Und du warst damit zufrieden? A ty jsi byl s tím spokojen? Heute sind nicht Menschen, die hier handeln. Dnes nejsou lidé, kteří zde jednají. Heute verkündigen wir Gottes Wort. Dnes věstujeme Boží slovo. Heute erwarten wir, dass Gott handelt. Dnes očekáváme, že Bůh bude jednat. Dass Klarheit kommt. Že přijde jasnost. Dass er sich offenbaren kann. Že on se může zjevit. Und dass keiner aus dieser Kirche geht, wie er gekommen ist. A že žádný z tohoto kostela nepůjde ven tak, jak přišel. So wie damals bei dem ersten Kommen des Herrn. Tak jako tehdy při prvním příchodu páně. Ein von Gott gesandter Mann auftrat. Postal muž od Boha poslaný. Obwohl viele Priester und hohe Priester da waren. Přestože tam byli mnozí knězi a veleknězi. Es gab Schriftgelehrte. Byli tam učení písma. Es gab religiösen Betrieb. Byl tam náboženský pohyb. Die Opfer wurden dargebracht. Oběti byli obětovány. Die Psalmen wurden gesungen. Žalmy byli zpívány. Die Priester handelten. Ty kněží tam jednali. Und der hohe Priester auch einmal im Jahr. A ten velekněz také jednou v roce. Aber dann geschah es. Ale pak se to stalo. Amen. Amen. Dann geschah es. Pak se to stalo. Die Handlungen der Priester waren zu Ende. Die jednání kněží skončili. Der hohe Priester kam. Ten velekněz přišel. Er hat die Erlösung vollbracht. On to spasení dokonal. Er hat das Opfer dargebracht. On tu oběť přinesl. Er war selbst das Opferlamm. On byl sám tím obětním beránkem. Und das genügt. A to stačí. Johannes zeigte auf ihn und sagte. Jan na něj odkazoval a řekl. Siehe, das ist Gottes Lamm. Hleďte, to je beránek Boží. Das der Welt Sünde hinwegträgt. Který odnáší světa hřích. Auch deine Schuld. I tvá vina. Meine Schuld. Má vina. Er nahm alles auf sich. On vzal všecko na sebe. Keiner braucht verloren zu gehen. Žádný nemusí být ztracen. Alle können gerettet werden. Všichni mohou být zachráněni. Wenn sie das Gnadengeschenk Gottes annehmen. Jestli ten dar milosti Boží přijmou. Aber so wie damals ein Mann die Botschaft brachte, ale tak jako tehdy jeden muž tu zvěst přinesl, um als die Stimme Gottes gehört zu finden, aby ten Boží hlas byl slyšen. Er hat keine Werbung gemacht für eine bestimmte Richtung. On nedělal žádné verbování pro jistý směr. Er sagte nicht, ihr müsst zu den Pharisäern kommen. On neřekl, vy musíte přijít těm farizeům. Oder zu den Sadduzäern. A nebo těm Sadduzäům. Nicht zu den Protestanten. Ne těm Protestantům. Nicht zu den Katoliken. Ne těm Katolikům. Sondern wie unser Herr selber sagte. Nebož tak, jak náš pán sám řekl. Kommet her zu mir. Pojďte sem ke mně. Alle, die ihr mühselig und beladen seid. Všichni, kteří jste unavení a obtížení. Ich will euch Ruhe geben für eure Seele. Já vám chci dát odpočinutí pro vaši duši. Nicht die Religion. Ne to náboženství. Sondern der Erlöser. Nýbrž ten spasitel. Hat uns die Erlösung gebracht. Nám to spasení přinesl. Er, der sagen konnte. Ten, který mohl říct. Ich bin der Weg. Já jsem cesta. Ich bin die Wahrheit. Já jsem pravda. Ich bin das Leben. Já jsem ten život. Er hat sogar gesagt, on dokonce řekl, ich bin die Auferstehung. Já jsem to vzkříšení. Das waren nicht nur Worte. To nebyly jenom slova. Das war göttliche Realität. To byla Boží realita. Er hat selber gesagt, on sám řekl, brech diesen Tempel ab. Zrušte chrám tento. Und ich werde ihn in drei Tagen erstehen lassen. A já je ve třech dnech zase vzdělám. Und das Volk hat es nicht verstanden. A ten lid tomu nerozuměl. Sie sagten zueinander, oni řekli jeden druhému, 46 Jahre hat man am Tempel gebaut. 46 let stavěli při chrámu. Und er will ihn in drei Tagen aufbauen. A on je chtěl postavit ve třech dnech. Er sprach nicht von dem irdischen Tempel. On nehovořil o tom pozemském chrámě. Er sprach von dem Tempel seines Leibes. On hovořil o tom chrámě svého těla. Denn Gott wohnte in Christo. Neboť Bůh bydlel v Kristu.
Haben wir das begriffen? Pochopili jsme to. Christus war der Leib, der Tempel. Christus byl to tělo, ten chrám. Er war Gott und Mensch zugleich. On byl Bůh a člověk zároveň. Dem Leib nach war er Mensch. Podle těla byl on člověk. Um der Menschen willen. Z důvodu lidí. Er hat gegessen und getrunken. On jedl a pil. Er war müde und schlief. On byl unavený a spal. An Gebärden als Mensch erfunden. Co do přístojnosti jako člověk nalezen. Aber er war durch den Heiligen Geist gezeugt. Ale byl splozen skrze Ducha Svatého. Der Tod hatte kein Anrecht an ihm. Smrt na něm neměla právo. Der Satan hatte kein Anrecht an ihm. Satan na něm neměl právo. Die Hölle hatte kein Anrecht an ihm. Peklo na něm nemělo právo. Er gehörte nicht zur gefallenen Menschheit. On nepatřil k tomu padlému lidstvu. Er kam, um die gefallene Menschheit aus dem Fall zu heben. On přišel, aby to padlé lidstvo z toho pádu vyzdvihl. Und genau das hat er getan. A přesně to on učinil. Er nahm dann unseren Platz ein. On potom zaujmul naše místo. Hat uns aus dem Tode herausgehoben. Ze smrti nás vyzdvihl. Hat uns der Hölle entrissen. Vytrhl nás z pekla ven. Aus der Gewalt Satans befreit. Z moci Satana osvobodil. Nach dem Wort der Schrift. Podle slova písma. Wen der Sohn frei macht, der ist recht frei. Koho syn osvobodí, ten je právě svobodný. Noch heute gilt, was geschrieben steht. Ještě dnes platí to, co je psáno. Das Wort vom Kreuz ist eine Torheit denen. To slovo o kříži je bláznostvím těm, die verloren gehen. Kteří hynou. Sie fragen sich. Oni se ptají. Warum musste das sein? Proč to muselo být? Hätte Gott nichts anderes tun können? Nemohl Bůh něco jiného udělat? Nein, es ging nicht. Ne, nešlo to. Und ich sage euch auch weshalb. A řeknu vám také proč. Der Mensch ist in diesem Fleischesleibe gefallen. Člověk v tomto masitém těle padl. Nicht als im Geistesleib war. Ne, když byl v duchovním těle. Sondern als im Fleischesleibe war. Nýbrž když byl v tom tělesném masitém těle. Und so kam er unter die Herrschaft Satans. A tak se dostal pod panství Satana. Weil Eva unter den Einfluss Satans kam. Protože přišla Eva pod vliv Satana. Und dann Adam unter den Einfluss kam. A potom Adam přišel pod tento vliv. Und dann kamen die verschiedenen Zeugungen. Přišly ty různé splození. Und der Tod ist über alle gekommen. A ta smrt na všecky přišla. Bis jetzt sind alle Menschen, die in die Welt geboren wurden, až doteď všichni lidé, kteří jsou do světa narození, auch wieder aus dieser Welt gegangen. Také z tohoto světa odešli. Nur drei aus dem Alten Testament, jenom tři ze Starého zákona, haben die Erde verlassen, opustili tu zemi, ohne dass man sie hier beerdigt hat. Aniž by je zde na zemi pohřbili. Gott hat schon im Alten Testament gezeigt, Bůh již ve Starém zákoně ukázal, dass der Zeitpunkt kommt, že ten časový okamžik přijde, wo der Tod überwunden, kdy ta smrt přemožená, wo der völlige Sieg Gottes offenbar werden wird. Kdy bude to plné vítězství Boží zjeveno. Wie Paulus in 1. Korinther 15 sagen konnte. Tak jak mohl Pavel v 1. Korintské 15 říci. Tod, wo ist dein Stachel? Smrti, kde je tvůj osten? Hölle, wo ist dein Sieg? Peklo, kde je tvé vítězství? Alle Menschen starben. Všichni lidé zemřeli. Bis auf Elia und Henoch. Až na Eliáša Enocha. Mose starb, ist dann aber von den Engeln genommen worden. Mojžíš zemřel, ale pak byl od andělu vzad. So hat Gott gezeigt, tak Bůh ukázal, dass er von den Toten auferwecken kann, že může z mrtvých probudit. Aber als Jesus starb, ale když Ježíš zemřel, er konnte in die Hölle hinuntergehen, on mohl jít dolů do pekla, er hat den Teufel besiegt, on ďábla porazil, den Tod überwunden, smrt přemohl, ist am dritten Tage auferstanden, třetího dne povstal, und alle aus dem Alten Testament, a všichni ze Starého zákona, die ihre Hoffnung auf den Messias gesetzt hatten, kteří svoji naději na Mesiáše kladli, sind mit ihm auferstanden, ti byli s ním vzkříšeni. Liebe Freunde, milí přátelé, werte Damen und Herren, vážení pánové dámy, Brüder und Schwestern in Christo, bratři a sestry v Kristu, die Sache Gottes ist keine Theorie. Ta věc Boží není žádná teorie. Die Sache Gottes ist Realität. Ta věc Boží je realita. Im Himmel und auf Erden. V nebi a na zemi. Unser Herr.
hat den Tod überwunden. Náš pán přemohl smrt. Er ist auferstanden. On povstal z mrtvých. Und seine Auferstehung a jeho vzkříšení ist die Garantie für meine Auferstehung. Je ta záruka pro moje vzkříšení. Denn er hat den Tod überwunden. Neboť on tu smrt přemohl. Er hat den Stachel des Todes herausgezogen. On ten osten smrti vytáhl. Und hat uns das ewige Leben geschenkt. A nám ten věčný život daroval. Werte Freunde, váží přátelé, was nützt das längste Leben auf Erden, co je platný ten nejdelší život na zemi, wenn es nicht eine Vorbereitung für die Ewigkeit war, jestliže to nebyla příprava pro věčnost, wenn der Mensch von dieser Erde geht, jestliže člověk z této země odchází, ohne ewiges Leben zu haben, aniž by měl věčný život, und dann erst wach wird, a pak se teprve probere, wenn es für immer zu spät ist, když je navždy pozdě, was dann? Co potom? Dann kommt die große Enttäuschung. Pak přijde to veliké zklamání. Dann kommen die Vorwürfe. Pak přichází ty předsudky. Dann wird einer dem anderen sagen. Pak bude jeden druhému říkat. Warum hat uns der Papst das nicht gesagt? Proč nám to ten papež neřekl? Warum haben uns die Bischöfe und die Kardinäle das nicht Proč gesagt? Proč nám to ti kněží a kardinálové neřekli? Warum hat man uns das alles nicht gesagt? Proč nám to všecko neřekli? Wenn wir es gewusst hätten, kdybychom to byli věděli, dann hätten wir unsere Entscheidung treffen können. Pak bychom mohli naše rozhodnutí udělat. Von heute an wisst ihr's. Ode dneška to víte. Keiner hat für euch die Verantwortung. Žádný za vás nenese zodpovědnost. Ihr trägt Eigenverantwortung. Vy nesete vlastní zodpovědnost. Ihr könnt die Schuld auf keinen anderen schieben. Nemůžete vinu na někoho jiného přeložit. Ihr werdet selber vor Gott antworten müssen. Vy budete muset sami před Bohem odpovídat. Und die Heilige Schrift sagt. A svaté písmo říká. Heute so ihr seine Stimme hört. Dnes, jestliže slyšíte jeho hlas. Verstocket eure Herzen nicht. Nezatvrzíte vašich srdcí. Werte Freunde. Vážení přátelé. Unter all dem Betrug, den es auf Erden gibt, mezi vším tím podvodem, který na zemi jest, gibt es auch das Wahrhaftige. Existuje také to opravdové, pravdivé. Das, was Gott uns verheißen hat. To, co nám Bůh zaslíbil. Unter all den Stimmen auf Erden, mezi všemi těmi hlasy na zemi, gibt es auch die Stimme Gottes. Existuje také ten hlas Boží. Unter all den Menschenworten auf Erden, mezi všemi těmi lidskými slovy na zemi, gibt es auch das Wort des allmächtigen Gottes. Existuje také to slovo všemohoucího Boha. Wem werdet ihr glauben? Komu budete věřit? Wem werdet ihr folgen? Komu budete následovat? Welche Entscheidung werdet ihr treffen? Jaké rozhodnutí uděláte? Wir warten auf das zweite Kommen des Herrn. My čekáme na ten druhý příchod Páně. Der Herr Jesus hat damals gesagt. Pán Ježíš tehdy řekl. Man kann es in Johannes 14 nachlesen. Můžeme to v Janu 14 číst. Er sagte, ich gehe hin. On řekl, já odcházím. Euch die Städte zu bereiten. Vám to město připravit. Und dann komme ich wieder. A pak se zas navrátím. Und werde euch zu mir nehmen. A vezmu vás k sobě. Damit ihr seid, wo ich bin. Na to, abyste byli tam, kde já jsem. Die Ungläubigen sagen, ti nevěřící říkají, das ist ja schon fast 2000 Jahre her. Vždyť tomu je skoro 2000 let. Und er ist noch nicht gekommen. A on ještě nepřišel. Nun schaut, nuž hleďte, Gott hat einen Plan. Bůh má plán. Bei Gott ist ein Tag wie unsere 1000 Jahre. U Boha je jeden den jako našich 1000 let. Gott schuf die Welt in 6 Tagen. Bůh stvořil svět v 6 dnech. Und er ruhte am 7. Tag. A 7. dne odpočinul. Er sah alles, was er geschaffen hatte. On viděl všecko, co stvořil. Und sprach, es ist sehr gut. A řekl, je to velice dobré. Er brachte sein Werk zum Abschluss. On uvedl své dílo k závěru. Und ruhte. A odpočinul. Höret gut zu. Dobře naslouchejte. Von Adam bis Abraham. Od Adama až Abrahama. Waren 2000 Jahre. Bylo 2000 let. Das sind zwei Tage Gottes. To jsou dva dny Boží. Von Abraham bis Christus. Od Abrahama až Krista. Waren es wieder 2000 Jahre. To bylo zase 2000 let. Zwei Tage Gottes. Dva dny Boží. Von Christus bis jetzt. Od Krista až doteď. Haben wir fast wieder 2000 Jahre. Máme skoro zase 2000 let. Das macht insgesamt 6000 Jahre. To dělá dohromady 6000 let. Und das siebente Jahrtausend. A 7. tisíciletí. Wird gemäß Offenbarung Kapitel 20. Bude na základě zjevení kapitola 20. Das tausendjährige Reich sein. Bude to tisíciletí.
wo Christus als König herrschen wird, kdy bude Christus jako pán vládnout, und wir mit ihm. A my s ním. Keiner weiß das genaue Jahr. Žádný nezná přesný rok. Denn in der Bibel, nebo v Biblii, wird das Jahr mit 360 Tagen gerechnet. Je počítán rok ze 365 dnů. Wir rechnen es mit 365 Jahren. My počítáme s 365 dny. Und das ist gut so. A to je tak dobře. Damit niemand ausrechnen kann. Na to by nebyl nikdo vypočítat. Wann es nun genau sein würde. Kdy to tedy přesně bude? Ein paar Jahre hin, ein paar Jahre her. Několik let sem, několik tam. Eins ist gewiss. Jedno je ale jisté. Wir leben in der Generation. My žijeme v té generaci, die mit der Wiederkunft Jesu Christi rechnen kann. Která může počítat s tím příchodem Ježíše Krista. Wann das geschehen wird? Kdy se to stane? Weiß keiner. Neví žádný. Aber die Klugen. Ale ti moudří. Bereiten sich auf den Tag vor. Se na ten den připravují. Die sagen nicht. Ti neříkají. Ich weiß es nicht. Já to neví. Oder mein Herr kommt noch lange nicht. Anebo můj pán ještě dlouho nepřijde. Nýbrž oni říkají, Herr, wenn du jetzt kommen würdest, oni říkají, pane, kdyby jsi nyní přišel, möchte ich bereit sein, pak bych chtěl být připraven. Ich möchte dein Eigentum sein, chtěl bych být tvým majetkem. Ich möchte Vergebung haben, chtěl bych být odpuštění. Ich möchte mit Gott versöhnt sein, chtěl bych být s Bohem smířen. Ich möchte ewiges Leben haben, chtěl bych být věčný život. Und ob der Herr dann heute kommt, a jestliže pak pán přijde dnes, oder morgen, anebo zítra, diesem Jahr, v tomto roce, oder im nächsten Jahr, anebo v příštím roce, oder im übernächsten Jahr, anebo v dalším, spielt keine Rolle, to nehraje roli, aber wehe dir, ale běda tobě, wenn du nicht bereit bist, jestliže nejsi připraven, wenn der Herr kommt, když pán přijde, und die Gnadentür sich schließt, a ty dveře milosti se zavřou, dann wird es sein, pak to bude, wie in den Tagen Noahs, jako ve dnech Noého, der lange gepredigt hatte, který dlouho kázal, und die Menschen schüttelten den Kopf, a ti lidé třepali hlavou, sie glaubten nicht, oni nevěřili. So war es damals. Tak to bylo tehdy. So ist es heute. Tak je to dnes. Aber dann geschah es. Ale pak se to stalo. Der Regen fiel. Ten déšť padl. Die Urquellen brachen auf. Ty prameny se otevřely. Das Wasser stieg immer höher. Ta voda stoupala stále výše. Aber es war zu spät. Ale bylo pozdě. Gott hatte die Tür der Arche verschlossen. Bůh zavřel ty dveře korábu. Noah konnte nicht öffnen. Noe nemohl otevřít. Weil Gott verschlossen. Protože Bůh zavřel. Dann kamen die Menschen. Pak přišli ti lidé. Haben geklopft. Klepali. Noah, tu uns auf. Noe, otevři nám. Noah, wir glauben. Noe, my věříme. Noah, du bist ein Prophet. Noe, ty jsi prorok. Noah, du hast uns die Wahrheit gesagt. Noe, ty jsi nám řekl pravdu. Noah, wir kommen um. Noe, my jdeme. Noah, höre uns. Noe, vyslyš nás. Wir wissen, du bist ein Prophet. My víme, ty jsi prorok. Öffne die Tür. Otevři dveře. Wir glauben. My věříme. Wir gehen verloren. My toneme. Wir möchten gerettet werden. Chtěli bychom být zachráněni. Es war zu spät. Bylo pozdě. Für immer zu spät. Navždy pozdě. Es hat eine solche Verzweiflung gegeben. Bylo takové zoufalství, wie man sie sich kaum vorstellen kann. Jak bychom si to mohli sotva představit. Das Wasser stieg immer höher. Ta voda stoupala stále výše. Die Hoffnung wurde immer weniger. Naděje byla stále menší. Und plötzlich waren die Menschen nicht mehr. A náhle již ti lidé nebyli. Unser Herr spricht. Náš pán říká. Wie es war in den Tagen Noahs. Jak tomu bylo ve dnech Noého. So wird es sein in den Tagen. Tak tomu bude ve dnech, wenn der Menschensohn sich offenbart, když se ten syn člověka zjeví, und ehe er sich offenbart, a nežli on se zjeví, ehe er wiederkommt, nežli on se navrátí, lässt er seinen Ruf ergehen, dává zaznít své volání, es wird gepredigt, je kázáno, und zwar gemäß Matthäus 24, Vers 14, a sice na základě Matouše 24, Vers 14, das Evangelium vom Reich, to evangelium o království, wird allen Völkern gepredigt werden, bude všem národům kázáno, und dann wird das Ende kommen. A pak přijde ten konec. Jetzt haben wir die Mittel. Nyní máme ty prostředky. Man kann allen Völkern das Evangelium predigen. Můžeme všem národům to evangelium kázat. Und den Menschen wird der Weg des Heils gewiesen. A lidem je ta cesta spásy odkazována. Wir leben in einer ernsten Zeit. My žijeme ve vážném čase. Auch in einer herrlichen Zeit. Ale také v nádherném čase. In einer Zeit, in der Gott handelt. V čase, ve kterém Bůh jedná. Eine Zeit, in der sich Gottes Wort erfüllt. Čas, ve kterém se Boží slovo naplňuje. Eine Zeit, in der letzte Ruf Gottes ergeht. Čas, ve kterém zazývá poslední volání Boží. Wie Petrus damals geschrieben hat. Tak jak Petr tehdy psal. Wir sind nicht klug ersonnenen Fabeln gefolgt. My jsme nenásledovali vtipně složeným básním. Als wir euch die Wiederkunft des Herrn Jesus verkündigten. Když jsme vám zvěstovali příchod Ježíše Krista. Sondern wir sind Augenzeugen gewesen. Nýbrž my jsme byli svědkami očima.
Augenzeugen seiner wunderbaren Herrlichkeit. Očitými svědkama jeho nádherné slávy. Und dann sagt er, a pak on říká, umso fester steht uns nun das prophetische Wort. O to pevnější máme tu prorocké slovo, auf das wir achten, na které když dbáme, wie auf ein helles Licht, jako na jasné světlo, das an einem dunklen Ort scheint, které na temném místě svítí. Worauf sollen wir achten? Na co máme mít bát? Auf große Menschen? Na velké lidi? Sollen wir auf Würdenträger schauen? Na nosiče ctí? Nein, wir schauen auf zum Herrn. Ne, my hledíme vzhůru ku Pánu. Wir durchforschen die Heilige Schrift. My zkoumáme svaté písmo. Um zu wissen, was Gott verheißen hat. Abychom věděli, co Bůh zaslíbil. Und dann wenden wir uns zu ihm im Glauben. A pak se obracíme k němu ve víře. Damit er unser Verständnis für die Schrift öffnet. Aby naše porozumění pro písmo otevřel. Die Bibel wird ja von vielen gelesen. Bible je mnohými lidmi čtena. Aber sie machen sich eigene Gedanken. Ale dělají si vlastní myšlenky. Eigene Vorstellungen. Vlastní představy. Eigene Pläne. Vlastní plány. So darf man die Bibel nicht lesen. Tak nesmíme Bibli číst. Wer die Bibel lesen möchte. Kdo by tu Bibli chtěl číst. Der bete zu Gott. Ten se modlí k Bohu. Sage von Herzen. Řekni od srdce. O Gott, sprich du zu mir durch dein Wort. O Bože, mluv ty ke mně skrze tvé slovo. Offenbare mir deinen Willen. Zjev mi tvoji vůli. Lass mich deine Wege wissen. Nech mě zná tvé cesty. Sagt ruhig. Řekněte klidně. Herr, ich glaube keinem Menschen. Pane, já nevěřím žádnému člověku. Auch keinem Prediger. Také žádnému kazateli. Ich glaube keinem Menschen. Já nevěřím žádnému člověku. Ich glaube dir. Já věřím tobě. Rede durch dein Wort zu mir. Mluv skrze tvé slovo ke mně. Öffne mein Verständnis dafür. Otevři k tomu mé porozumění. Damit ich das, was du verheißen hast. Na to, abych to, co jsi zaslíbil. Sehe, erkenne und erlebe. Viděl, poznal a prožil. Eine herrliche Zeit. Nádherný čas. Die Zeit der Menschen geht zu Ende. Čas lidstva jde k závěru. Die Stunde Gottes ist da. Hodina Boží je zde. Der letzte Ruf ergeht. To poslední volání zaznívá. Heute, so ihr seine Stimme hört. Dnes, jestliže slyšíte jeho hlas. Vielleicht denkt jemand. Možná, že si někdo myslí. Wenn Gott eine Botschaft gibt. Když Bůh zvěst dává. Dann muss sie von der höchsten religiösen Autorität kommen. Pak musí přijít od nejvyšší náboženské autority. Nein. Die göttliche Botschaft kommt von keiner menschlichen Autorität. Nee. Ta Boží zvěst nepřichází od žádné lidské nejvyšší autority. Auch von keiner religiösen. Také ne od náboženské autority. Die Botschaft Gottes kommt vom Himmel. Ta zvěst Boží přichází z nebe. Die kommt vom Thron. Přichází od trůnu. Wird uns geoffenbart durch das heilige Wort. Je nám zjevována skrze svaté slovo. Denn dieses Wort ist Gottes Wort. Neboť toto slovo je Boží slovo. Es kommt vom Throne Gottes. Přichází od trůnu Božího. Heilige Männer haben von Gott ausgesprochen. Svatí muži od Boha puzení mluvili. Ob ihr das glauben könnt oder nicht. Jestli tomu můžete věřit nebo ne. Der Herr ist kein toter Gott. Pán není žádný mrtvý Bůh. Er ist kein unsichtbarer Gott. On není žádný neviditelný Bůh. Er hat sich schon im Alten Testament geoffenbart. On se již ve starém zákoně zjevil. Er wandelte im Garten Eden. On putoval v zahradě Eden. Er sprach mit Adam. On hovořil s Adamem. Abends kam er in den Garten, večer přišel do zahrady, um mit den Menschen Gemeinschaft zu haben. Aby s tím člověkem měl obecenství. Er sprach zu den Propheten. On mluvil k těm prorokům. Hat sie inspiriert durch den Heiligen Geist. Inspiroval je skrze Ducha Svatého. Und er hat durch sie geredet. A on skrze ně mluvil. Und das Geredete niederschreiben lassen. A to mluvené dal sepsat. Das Wort Gottes ist nicht so, spricht Jesaja. To slovo Boží není, tak mluví Izajáš. Oder so spricht Moses. A nebo tak mluví Mojžíš. Oder so spricht irgendein Prophet. A nebo tak mluví nějaký prorok. Nicht Mose hat gesprochen. Ne, Mojžíš mluvil. Nicht Jesaja hat gesprochen. Ne, Izajáš mluvil. Gott hat durch den Mund der Propheten gesprochen. Bůh skrze ústa proroku mluvil. Und das Wort Gottes ist Wort Gottes geblieben. A to slovo Boží zůstalo slovem Božím. Bis auf den heutigen Tag.
Tag. Až na ten dnešní den. Und Paulus schreibt an die Thessalonicher. A Pavel píše k těm Thessalonickým. Als wir euch das Wort gepredigt haben. Když jsme my vám to slovo kázali. Habt ihr es nicht als Menschenwort aufgenommen. Pak jste to nepřijali jako lidské slovo. Sondern als Gottes Wort. Nýbrž jako Boží slovo. Was es auch in der Tat ist. Čímž to také ve skutku je. Jesaja Kapitel 40. Jesajáš kapitola 40. Wo geschrieben steht, siehe eine Stimme in der Wüste. Kde je psáno, aj hlas na poušti. Da fragt der Prophet. Tam se ptá prorok. Was soll ich predigen? Co mám kázat? Das ist die Frage. To je ta otázka. Was soll ich predigen? Co mám kázat? Das, was Gott verheißen hat. To, co Bůh zaslíbil. Das, was im Worte Gottes geschrieben steht. To, co je ve slově Božím psáno. Das haben wir zu predigen. To máme kázat. Nämlich Gottes heiliges Wort. Totiž Boží svaté slovo. Und dann wird das Wort ausrichten. A potom to slovo vykoná. Wozu es gesandt wurde. K čemu posláno je. Auch das Wort hat Paulus geschrieben. Také to slovo Pavel psal. Das Wort vom Kreuz ist eine Torheit. To slovo o kříži je bláznovství. Denen, die verloren gehen. Těm, kteří hynou. Aber denen, die gerettet werden. Ale těm, kteří spasení bývají. Ist es eine Gotteskraft. Jím je to Boží sílou. Bitte sagt mir. Prosím, řekněte mně. Wie kann dasselbe Wort. Jak může to stejné slovo. Zwei grundverschiedene Wirkungen haben. Dva různé působení mít. Dasselbe Wort. To stejné slovo. Das Wort vom Kreuz. To slovo o kříži. Das Wort von Jesus Christus dem gekreuzigten. To slovo o Ježíši Kristu tom ukřižovaném. Ist den einen eine Torheit. Těm jedním je to bláznovství. Den anderen eine Gotteskraft. Těm druhým je to Boží moci. Die einen nehmen an. Ti jedni přijímají. Die anderen lehnen ab. Ti druzí odkládají. Die einen glauben. Ti jedni věří. Die anderen glauben nicht. Ti druzí nevěří. Das ist der Unterschied. To je ten rozdíl. Dasselbe Wort. To stejné slovo. Derselbe Herr. Ten stejný Pán. Zwei verschiedene Auswirkungen. Dva různé vlivy. Die einen werden gerettet. Ti jedni bývají zachráněni. Weil sie glauben. Protože věří. Das Wort wird zu Gottes Kraft. To slovo se stává Boží mocí. Die anderen gehen verloren. Ti ostatní hynou. Weil sie nicht glauben. Protože nevěří. Und meinen, das ist eine Torheit. A myslí, to je bláznovství. Es hat Gott gefallen. Bohu se to líbilo. Durch törichte Predigt die selig zu machen. Skrze bláznivé kázání spasit ty, daran glauben. Kteří v to věří. Haben wir das verstanden? Porozuměli jsme tomu. Nicht mit hohen Worten menschlicher Weisheit. Ne vysokými slovy lidského umění. Sondern in der Beweisung des Geistes und der Kraft. Nýbrž dokázání ducha moci. Liebe Zuhörer. Milí posluchači. Werte Freunde. Vážení přátelé. Noch heute tut der Herr, was damals getan hat. Ještě dnes činí Pán, co tehdy činil. Jesus Christus ist derselbe. Ježíš Kristus je ten sejný. Zeiten ändern sich. Časy se mění. Menschen ändern sich. Lidé se mění. Verhältnisse werden anders. Poměry bývají jiné. Aber bleibt unveränderlich. Ale on je nezměnitelný. Jesus Christus derselbe. Ježíš Kristus ten stejný. Gestern, heute und derselbe in Ewigkeit. Včera, dnes a ten stejný na věky. Wir leben noch in den Tagen der Bibel. My žijeme ještě ve dnech Bible. Viele schauen zurück. Mnozí hledí zpět. Und sagen, oh, hätte ich damals gelebt. A říkají, kdybych tehdy žil. Dann hätte ich geglaubt. Pak bych byl věřil. Wenn du heute glaubst. Jestli je dnes věříš. Hättest du auch damals geglaubt. Pak bys tehdy věřil. Wenn du heute nicht glaubst. A jestli je dnes nevěříš. Hättest du damals auch nicht pak geglaubt. Pak bys ani tehdy nevěřil. Sucht euch keine Ausreden. Nehledejte si výmluvy. Sondern nehmt das Reden Gottes in euch auf. Nýbrž přijměte ve vás to mluvení Boží. Macht doch einmal die Prüfung. Udělejte jednou tu zkoušku. Versucht es doch einmal. Zkuste o to. Nicht mit Heuchelei. Ne s pokrytstvím. Denn das durchschaut Gott. Neboť to Bůh prohlédne. Aber von ganzem Herzen. Ale z celého srdce. Sagt einfach, Herr. Řekněte jednoduše, Pane. Ich hab das Wort gehört. Já jsem to slovo slyšel. Wenn das alles wahr ist. Jestli je to všecko pravda. Ich komme zu dir. Já přicházím k tobě. Dann möchte ich das alles erleben. Pak bych to chtěl všecko prožít. Ich möchte die Bekehrung erleben. Chtěl bych prožít to obrácení. Ich möchte die Vergebung meiner Schuld.
Gnade erleben. Chtěl bych prožít to odpuštění mé viny. Ich möchte deine Gnade erleben. Chtěl bych prožít tvou milost. Ich möchte das, was auf Golgatha für mich geschah. Já bych chtěl to, co se pro mě na Golgatě stalo. Persönlich erleben. Osobně prožít. Sag es ruhig. Klidně to řekněte. Herr, wenn das alles wahr ist. Pane, jestli je to všecko pravda. Wenn du auferstanden bist. Jestli jsi povstal z mrtvých. Wenn du gen Himmel gefahren bist. Jestli jsi stoupil na nebesa. Und wenn du wiederkommst. A když se vrátíš. Und es ein weiter Leben nach dem Tode gibt. A jestli je další život po smrti. Wenn das alles wahr ist. Jestli je to všecko pravda. Dass man verloren gehen kann. Že můžeme být ztraceni. Oder gerettet werden kann. A nebo zachráněni být můžeme. Wenn das alles so wahr ist. Jestli je to všecko tak pravda. Herr, dann komm ich zu dir. Pak, pane, pak přicházím k tobě. Dann rette meine Seele. Pak zachraň moji duši. Vergib meine Sünden. Odpust mé hříchy. Sei mir gnädig. Buď mě milostiv. Schaut einmal im Geiste nach Golgatha. Hleďte jednou v duchu na Golgatu. Wo Jesus Christus starb. Kde Ježíš Kristus zemřel. Und ausgerufen hat. A zvolal. Es ist vollbracht. Jest dokonáno. Für dich, für mich geschah es. Pro tebe, pro mne se to stalo. Aber du und ich müssen es annehmen. Ale ty a já to musíme přijmout. Das größte Geschenk muss empfangen werden. Ten největší dar musíme přijmout. Sonst habt ihr es nicht. Jinak jej nemáte. Also hat Gott die Welt geliebt. Tak to miloval Bůh svět. Dass er seinen eingeborenen Sohn gab. Že on svého jednorozeného syna dal. Alle, die an ihn glauben, na to, aby všichni, kteří v něho věří, nicht verloren gehen, nezahynuli, sondern das ewige Leben haben. Nýbrž ten věčný život měli. An wen glaubst du? V koho věříš ty? Wem glaubst? Komu věříš ty? Was glaubst du? Co ty věříš? Glaube Gott. Věř Bohu. Glaube an Jesus Christus. Věříše Krista. Glaube Gottes heiliges Wort. Věř Boží svaté slovo. Das alte und das neue Testament. Ten starý a nový zákon. Denn es ist immer derselbe Gott. Nebo je to stále ten stejný Bůh. Im alten Bund gab er die Verheißungen. Ve staré smlouvě dal ty zaslíbení. Im neuen hat er sie erfüllt. V nové smlouvě splnil. Im alten gab er das Gesetz. Ve starém dal ten zákon. Um den gefallenen Menschen von der Sünde zu überführen. Aby usvědčil toho člověka, padlého člověka od hříchu. Im neuen Testament gab er die Gnade. V novém zákoně dal tu milost. Um den schuldig gewordenen Menschen frei zu sprechen. Aby toho zadlužil člověka prohlásil za svobodného. Und diese Gnade Gottes dürfen wir annehmen. A tuto milost Boží smíme přijmout. Und dann werden wir aus Menschenkindern zu Gottes Kindern. A pak se stáváme z lidských dětí děti Boží. Fassen wir zusammen, worum es heute hier geht. Schrňme dohromady, o co dnes zde jde. Gott hat einen Plan mit der Menschheit. Bůh má plán s lidstvem. Er hat ihn in seinen Worte voraussagen lassen. On je dal předpovědět dopředu ve svém slově, damit wir uns davon überzeugen können, abychom se mohli o tom přesvědčit. Es ist schwarz auf weiß geschrieben. Je to černé na bílém psáno. Wir wissen, was Gott vorhat. My víme, co má Bůh v úmyslu. Wir wissen, was er verheißen My víme, co on zaslíbil. Und deshalb wissen wir auch, was er tut. A proto také víme, co on dělá. Nicht, was Menschen sagen, ne to, co lidé říkají, sondern das, was Gott gesagt hat. Nýbrž to, co Bůh řekl. Höret auf seine Stimme. Slyšte na jeho hlas. Auf die Stimme des guten Hirten. Na hlas dobrého pastýře. Der sein Leben für die Schafe gegeben hat. Který svůj život za ovce dal. Er hat uns so geliebt. On nás tak miloval. Und hat sein Leben für uns gegeben. A svůj život za nás dal. Damit wir ewiges Leben empfangen. Na to, abychom i věčný život obdrželi. Wartet nicht auf Amtshandlungen von Menschen. Nečekejte na úřední jednání lidí. Rechnet damit. Počítejte s tím. Dass Gott zu handeln beginnt. Že Bůh začne jednat. Ich sage es noch einmal mit großem Ernst. Já to říkám ještě jednou s velikou vážností. Nicht die religiösen Handlungen eines Menschen. Ne ty náboženské jednání nějakého člověka. Sondern das Handeln Gottes in Jesus Christus unserem Herrn. Nýbrž to jednání Boží v Ježíši Kristu našem Pánu. Hat göttliche Bedeutung für dich und für mich. Má Boží význam pro tebe a pro mne.
Die Handlungen der Menschen werden ein Ende haben. Die jednání lidí budou mít konec. Und am Ende steht der große Betrug. A na konci pak je ten velký podvod. Gott will zu handeln beginnen. Bůh chce začít jednat. Er will sein Wort in uns bestätigen. On chce své slovo v nás naplnit. Er will uns in Gemeinschaft mit sich selber bringen. On nás chce uvést do obecenství sám se sebou. Denn so steht's geschrieben. Nebo tak je psáno. Gott war in Christo. Bůh byl v Kristu. Und versöhnte die Welt mit sich selber. A smířil ten svět sám se sebou. Und Paulus sagte. A Pavel řekl. Wir rufen an Christi statt. My voláme na Kristově místě. Lasset euch versöhnen mit Gott. Nechte se smířit. Warum wollt ihr verloren gehen? Proč chcete hinout? Warum wollt ihr ohne Gott in die Ewigkeit gehen? Proč chcete jít do věčnosti bez Boha? Gott hat euch heute hierher geführt. Bůh vás sem dnes přivedl. Das war kein Zufall. To nebyla náhoda. Das war sein Wille. To byla jeho vůle. Dass ihr heute sein Wort hört. Abyste dnes jeho slovo slyšeli. Vielleicht habt ihr etwas ganz anderes erwartet. Možná, že jste něco úplně jiného očekávali. Ich hätte euch vieles erzählen können. Mohl bych vám mnoho vyprávět. Ich bin in über 100 Ländern gewesen. Byl jsem více jak ve 100 zemích. Ich hätte euch vieles berichten können. Mohl bych vám mnoho povědět. Und dann wärt ihr von hier gegangen. A pak byste odsaď odešli. Und hättet gesagt. A řekli byste. Oh, das ist ein großer Mann. Oh, to je velký muž. Das will ich nicht. To já nechci. Das darf ich nicht. To nesmím. Ich bin nicht hier. Já nejsem zde. Um mich oder mein Programm vorzustellen. Abych mě nebo svůj program představil. Ich habe kein Programm. Já nemám žádný program. Ich bin selber ein Teil des Planes Gottes geworden. Já jsem sám učiněný část plánu Božího. So wie Johannes der Täufer. Tak jako Jan Křtitel. Wie alle Propheten. Jako všichni proroci. Und alle Gotteskinder. A všichni Boží děti. Zu allen ve všech časích ein Teil des Werkes Gottes waren. Byli části díla Božího. So müssen wir in dieser Zeit. Tak musíme my v tomto čase ein Teil des Werkes Gottes sein. Části díla Božího být. An uns muss das geschehen, was Gott tut. Při nás se musí to stát, co Bůh činí. Wir kommen zum Schluss. Přicházíme k závěru. Wir haben ja Literatur. Máme literaturu. Und ihr könnt nachlesen. A můžete sami číst. Wenn Gott euer Herz berührt hat. Jestliže se Bůh dotkl vašeho srdce. Er wird das Verständnis öffnen. On to porozumění otevře. Er wird euch Klarheit schenken. On vám dá jasnost. Den heutigen Tag. Den dnešní den. Werdet ihr nicht ver- Vy nezapomenete. Ihr könnt es versuchen. Můžete se o to pokusit. Es wird euch nicht gelingen. Nezdaří se vám to. Das Wort von heute. To slovo z dneška. Wird euch nachgehen. Za vámi půjde. Bei Tag und bei Nacht. Ve dne i v noci. Ihr könnt anfangen zu trinken. Můžete začít pít. Ihr könnt tun was ihr wollt. Můžete dělat co chcete. Um die Sache zu vergessen. Abyste tu věc zapomněli. Um euch zu beruhigen. Abyste se uklidili. Es wird keine Ruhe kommen. Nepřijde uklidnění. Bis ihr Ruhe und Frieden findet in Gott. Až vy klid a odpočinutí naleznete v Bohu. Durch Jesus Christus unseren Herrn. Skrze Ježíše Krista našeho Pána. Wie geschrieben steht. Tak jak je psáno. Es ist eine Ruhe vorhanden. Je dáno odpočinutí. Im Volke Gottes. Lidu Božímu. Wollt ihr glauben? Chcete věřit? Wollt ihr annehmen? Chcete přijmout? Wollt ihr euch auf die Seite Gottes stellen? Chcete se postavit na stranu Boží? Wollt ihr Gott recht geben? Chcete dát Bohu za pravdu? Wollt ihr seine Stimme hören? Chcete jeho hlas slyšet? Was wollt ihr? Co chcete? Oder wollt ihr betrogen gehen? A nebo chcete jít a podvedení být? Ich nicht. Já ne. Und ich wünsche es euch auch nicht. A vám to také nepřeji. Kommt zum Herrn. Pojďte k Pánu. Manche machen sich Sorgen. Někteří si dělají starosti. Wenn sie gläubig werden, když uvěří, sagen sie, dann haben wir nichts mehr vom Leben. Říkají, pak už nemáme nic ze života. Das ist nicht wahr. To není pravda. Wenn ihr ungläubig bleibt, jestliže zůstanete nevěřící, dann habt ihr nichts vom Leben. Pak nemáte nic ze života. Dann habt ihr vergeblich gelebt. Pak jste nadarmo žili. Aber wenn ihr gläubig werdet, ale jestliže uvěříte, euch zum Herrn bekehrt, obrátíte ku Pánu, dann beginnt euer Leben erst. Pak teprve započíná váš život. Ohne Gott ist nur eine Existenz. Bez Boha je jenom existence. Aber mit Gott. Ale s Bohem ist ein Leben. Je život. Nicht nur hier. Nejenom zde, sondern ewiges Leben. Nýbrž věčný život. Allen denen, die zu ihm kamen. Všem těm, kteří k němu přišli. Hat er ewiges Leben aus Gnaden geschenkt. On daroval věčný život z milosti. Wir rufen euch nicht zu einer Religion. My vás nevoláme k nějakému náboženství. Nicht zu einer christlichen Gemeinschaft. Ne, k křesťanskému jednotě. Wir laden euch ein. My vás zveme zum Herrn
zu kommen. Přijít ku pánu. Zu dem, der am Kreuz für uns alle starb. K tomu, který za nás na kříži všecky zemřel. In ihm war Gott und hat sich mit der Menschheit versöhnt. V něm byl Bůh a s lidstvem se smířil. Zu ihm müssen wir kommen. K němu musíme přijít. Um Verbindung mit Gott zu bekommen. Abychom dostali spojení s Bohem. Ihr könnt alle religiösen Stätten aufsuchen. Můžete všechny náboženské místa navštívit. Ihr könnt sogar zum Vatikan gehen. Můžete i do Vatikánu jít. Und dort die Petrusstatue küssen. A tam líbat tu nohu Petra. Ich habe zugeschaut, wie Menschen es tun. Já jsem přihlížel, jak to lidé dělají. Das ist alles vergeblich. To je všecko daremné. Gott ist nicht im Vatikan. Bůh není ve Vatikáně. Nein, ganz gewiss nicht. Jistě ne. Wenn er überall auf Erden wäre, dort ist er nicht. Kdyby byl všude na zemi, ale tam není. Gott ist dort, wo sein Wort ist. Bůh je tam, kde jeho slovo. Wo sein Wort nicht ist. Tam, kde jeho slovo není. Da ist er auch nicht. Tam on také není. Das ist ein ernstes Wort. To je vážné slovo. Aber ein wahres Wort. Ale pravdivé slovo. Und wir müssen die Wahrheit hören. A my musíme tu pravdu slyšet. Denn nur die Wahrheit macht uns frei. Neboť jenom pravda nás osvobodí. Und das will der Teufel nicht. A to ten ďábel nechce. Der Teufel ist ein Lügner. Ten ďábel je lhář. Von Anfang an. Od samého Und er will die Menschen in der Lüge behalten. A on chce ty lidi ve lži držet. Wenn das Wort gepredigt wird, když se to slovo káže, dann wird die Wahrheit gepredigt. Pak je kázána pravda. Dann kommt Licht. Pak přijde světlo. Dann kommt Offenbarung. Pak přijde zjevení. Dann spricht Gott zu uns. Pak Bůh k nám mluví. Und der Satan muss weichen. A ten Satan musí odstoupit. Er muss uns freigeben. On nás musí vydat. Denn die Bibel sagt es uns. Neboť Bible nám to říká. Und Gott will es heute tun. A Bůh to chce dnes An učinit. Jedem Einzelnen. Každém jednotlivci. Nicht morgen. Ne zítra. Ich schließe damit, já končím tím, dass ich sage, že říkám, unser Herr Jesus Christus, náš Pán Ježíš Kristus, hat keinen einzigen Menschen weggeschickt, neposlal jediného člověka pryč, und ihm gesagt, komm morgen oder übermorgen, a řekl mu přijď zítra nebo pozítří zase, keinen einzigen, žádnému jedinému, wer zu ihm kam. Ten, kdo k němu přišel, ob mit Sünde, ať se hříchem, ob mit Krankheit, ať s nemocí, ob mit anderen Nöten, ať s jinými nouzemi, er hat keinen weggeschickt, on neposlal žádného pryč, nicht gesagt, komm morgen, neřekl přijď zítra, alle, die zu ihm kamen, všichni ti, kteří k němu přišli, hat er gerettet, ty zachránil, geheilt, uzdravil, gesegnet, požehnal, wenn wir heute kommen, jestliže dnes přijdeme, sagt er nicht, komm morgen, pak neřekne přijď zítra, wir kommen heute, my přicházíme dnes, heute ist er gegenwärtig, dnes je on zde přítomný, heute möchte er sein Wort an uns als wahr bestätigen. Dnes by on chtěl své slovo jako pravda potvrdit. Heute möchte er Licht von der Finsternis scheinen. Dnes by chtěl oddělit světlo od tmy. Heute möchte er Irrtum von der Wahrheit scheinen. Dnes by chtěl oddělit blud od pravdy. Heute möchte all die Stimmen von seiner Stimme scheinen. Dnes by chtěl všechny ty hlasy od svého hlasu oddělit. Heute ist der Tag der Entscheidung. Dnes je ten den rozhodnutí. Der Tag der Entscheidung für dich persönlich. Ten den rozhodnutí pro tebe osobně. Was wird deine Entscheidung sein. Jaké bude tvé rozhodnutí? Noch vieles könnte gesagt werden. Ještě mnoho by mohlo být řečeno. Aber wie schon angedeutet, ale jak již naznačeno, es ist Literatur da, je zde literatura, ihr könnt nachlesen. Můžete sami číst. Eure Augen werden übergehen. Vaše oči se budou otvírat. Ihr ahnt noch gar nicht, was Gott euch bereitet. Vy ještě netušíte, co vám Bůh připravil. Heute wird der Anfang gemacht. Dnes bude udělán začátek. Und dann werdet ihr weitergehen mit dem Herrn. A pak půjdete dále s Pánem. Dann wird's ein herrliches Wiedersehen geben. A pak bude nádherné naschledanou, wenn der Herr Jesus wiederkommt. Když se Pán Ježíš vrátí, um die Seinen heimzuholen. Aby ty své odprovodil domů. Ich möchte beim Herrn sein alle Zeit. Já bych chtěl být u Pána všeho času. Das ist unser Ziel. To je náš cíl. Die Entscheidung ist da. To rozhodnutí je zde. Wie wird sie ausfallen? Jak vypadne, dopadne? Welchen Weg wählst du? Jakou cestu zvolíš? Wähle den Weg Gottes. Zvol tu cestu Boží. Und komme zum Herrn. A přijď k Pánu. Er wird alles wohl machen. On všecko napraví. Amen. Amen. Ich bitte darum, dass wir zum Gebet aufstehen. Prosím o to, abychom k modlitbě povstali. Dass wir die Häupter neigen. Že bychom ty hlavy sklonili. Und dass wir gemeinsam singen, so wie ich bin, so muss es sein. A že bychom společně zpívali, tak jak jsem, tak so to musí být. Bin. Ist das bekannt? Je to známé. Ja. Ist der, je ten organist nahoře? Wo ist der Organist? Organist. Počkáme, že nám udá ja, tón. Wir neigen die Häupter. My skloníme hlavy. Bereiten uns schon. Připravíme se již v modlitbě.
um unser lieben Gott ganz zu weihen. Abychom náš život Bohu celé vzdali. Er hat zu uns gesprochen. On k nám mluvil. Lasst uns jetzt gemeinsam Nechte singen. Nás nyní společně so, zpívat. So muss es sein. Tak, jak ich se... Zůstaneme stát, neigen unsere Häupte, skloníme naše hlavy, schließen die Augen, zavřeme oči, öffnen die Herzen, otevřeme srdce,
Unser Bruder kann ganz leise mitspielen. Náš bratr tam nahoře může tiše dál zpívat nebo hrát. Dasselbe Lied, so wie ich bin. Tu stejnou píseň, tak jak jsem. Wir sind Gott so dankbar. My jsme Bohu tak vděční, dass er uns den heutigen Tag schenkt. Že on nám ten dnešní den daroval. Dass er heute zu uns gesprochen hat. Že on dnes k nám mluvil. Dass wir heute zum Glauben kommen dürfen. Že můžeme dnes přijít k víře. Einfach von Herzen glauben. Jednoduše od srdce věřit. Dass Gott Frieden mit uns machte. Že Bůh udělal s námi mír. Dass er sich mit uns versöhnt. Že se s námi smířil. Dass Gott nicht im Himmel blieb. Že Bůh nezůstal v nebi. Er offenbarte sich auf Erde. On se zjevil na zemi. Jesus ist Emmanuel. Ježíš jest Emmanuel. Gott mit uns. Bůh s námi. Gott war in Christo. Bůh byl v Kristu. Er hat uns vergeben. On nám odpustil. Es steht geschrieben. Je psáno. Von Jesus Christus, unserem Herrn. O Ježíši Kristu, našem Pánu. In Kolosser Kapitel 1. Kolosenských kapitola 1. In ihm haben wir die Erlösung. V něm máme to spasení. Nämlich die Vergebung unserer Sünden. Totiž to odpuštění hříchu našich. Wir haben es. My to máme. Glaubt es. Věřte tomu. Nehmt es an. Přijměte to. Erlebt es heute. Prožijte to dnes. Dass ihr zum Herrn kommt. Že k Pánu přijdete. Um das in Empfang zu nehmen. Abyste převzali to, was euch schon gehört. Co vám již náleží. Ihr seid gerettet worden. Vy jste byli spaseni. Als Jesus am Kreuz auf Golgatha starb. Když Ježíš na kříži Golgaty zemřel. Aber heute habt ihr es gehört. Ale dnes jste to slyšeli. Heute nehmt ihr es an. Dnes to přijímáte. Heute wird es euch zuteil. Dnes se vám to stává podílem. Deshalb steht geschrieben. Proto je psáno. Der Glaube kommt aus der Predigt. Víra přichází z kázání. Und die Predigt aus dem Worte Gottes. A to kázání ze slova Božího. Und alle die an ihn glauben. A všichni ti, kteří věří v něho. An seinen Namen glauben. Věří v jeho jméno. Denen gibt er Macht, Kinder Gottes zu werden. Těm dává moc stát se dětmi Božími. Dies ist dein Tag. Toto je tvůj den. Lass ihn nicht an dir vorbeigehen. Nenech jej kolem sebe pominout. Es ist die Entscheidung, die du treffen musst. Je to to rozhodnutí, které musíš udělat. Sie wird für die Ewigkeit gelten. Bude to platit pro věčnost. Eine wichtige Entscheidung. Důležité rozhodnutí. Während die Häupter geneigt sind. Nyní, co máme hlavy skloněny. Die Herzen geöffnet. Srdce otevřené. Möchte ich für alle beten. Chtěl bych se za všecky modlit. Vielleicht sind einige hier. Možná, že jsou někteří zde, die ihr Leben Gott noch nie geweiht haben, kteří svůj život Bohu ještě nikdy neposvětili, die noch keine Bekehrung erlebt haben, kteří ještě žádné obrácení neprožili, die noch nicht zum Herrn gekommen sind, kteří k Pánu ještě nepřišli, die Botschaft vom Kreuz noch nicht gehört haben, kteří tu zvěst o kříži ještě neslyšeli, die ihnen noch nicht zur Gottes Kraft wurde, kterým se to ještě nestalo Boží silou. Heute ist dein Tag. Dnes je tvůj den, deine Stunde, tvá hodina, die Gott dir geschenkt hat, kterou ti Bůh daroval, während wir so im Gebet verharren, nyní co tak v modlitbě setrváváme, und niemand umherschaut, a nikdo nehledí dokola, möchte ich alle bitten, die Hand zu erheben, chtěl bych všecky prosit, aby pozdvihli ruku, die das göttliche Geschenk der Gnade und Vergebung annehmen möchte, kteří by chtěli přijmout ten Boží dar milosti a lásky, ich möchte für euch beten. Já bych se chtěl za vás modlit. Wo ihr seid, könnt ihr die Hand erheben. Tam, kde jste, můžete vaši ruku pozdvihnout. Wollt ihr es tun? Chcete to udělat? Dankeschön. Děkuji pěkně. Dankeschön. Děkuji pěkně. Dankeschön. Děkuji pěkně. Dankeschön. Děkuji pěkně. Danke. Děkuji. Danke. Děkuji. Danke. Děkuji. Danke dort děkuji auf tam nahoře. Danke. Děkuji. Danke. Děkuji. Danke. Děkuji. Danke. Děkuji. Gott segne euch. Danke. Bůh vás požene. Děkuji, milý pane. Děkuji. Gott segne sie. Bůh vás požene. Gott segne dort. Bůh požene tam, kde tu dámu. Bůh požene ty mladé lidi zde. Gott segne Bůh požene všude. Ich weiß, er hat zu uns gesprochen. Já vím, že on k nám mluvil. Er ist gegenwärtig. On je přítomný. Er ist im Geiste gegenwärtig. On je v duchu přítomný. Um sein Wort zu bestätigen. Aby své slovo potvrdil. Wer möchte noch die Hand heben? Kdo by chtěl ještě ruku posunout? Děkuji pěkně. Wer noch? Kdo ještě? Ist noch je ještě někdo?
der Herr sieht alles. Pán vidí všecky ruce, Bůh požehnej tobě, mladý muži. O, wunderbar, o nádherně, das Wort kehrt to slovo zurück. Se nevrací zpět prázdné. Es richtet aus, wozu Gott es gesandt ono hat. Vykoná, k čemu jej Bůh poslal. Es ist eine große Gnade, je to veliká milost, dass wir in dieser Zeit Gottes reines Wort hören können. Že můžeme v tomto čase Boží čisté slovo slyšet. Seid dankbar dafür. Buďte za to vděční. Wer möchte noch kdo by chtěl ještě svůj život Bohu haben posvětit? Andere Gebetsanliegen? Máme ještě jiné modlitevní přání? Sind hier Menschen, die Krankheitsnöte haben? Jsou zde lidé, kteří mají potřebu nemoce? Oder andere Nöte haben? Nebo mají jiné nouze? Gott ist gegenwärtig. Bůh je přítomný. Jesus Christus ist derselbe. Ježíš Kristus je ten stejný. Gott segne dich, Bůh požehnej tebe, Bůh požehnej. Pozdvihněte ruce, alle, die všichni, hat, kteří máte nouzi. Könnt ihr glauben, můžete dass věřit, že je Pán přítomný. Dass er heute derselbe že je dnes ten stejný. Der auferstandene, ten povstalý, der bald wiederkommende, který se brzy vrátí. Er, der gesagt hat, on tedy řekl, mir ist gegeben alle Gewalt. Mně je dána všecka moc im Himmel und auf Erde. Na nebi a na zemi.